Vencův pivovar byl založen roku 1912 a už dlouhých 100 let jsme předním výrobcem piva vlastní značky po celém světě. Vyrábíme pivo té největší kvality a té nejlepší barvy. Jo, Vencovo pivo, to je paráda. Vencovo pivo je prostě dobrý, je dobrý po každý, ať si ho dám k večeři, nebo k snídani, nebo k obědu, k vepřovýmu. Vencovo pivo je prostě po každý stejně dobrý a po každý si na něm prostě pochutnám. Naše pivo prostě chutná všem. Když jsem Vencovo pivo ochutnal, tak jsem nevěřil, že může být takhle dobrý, jo. Ale bylo fakt skvělý, takže já si ho dávám pořád a dám si v hospůdce, víš, že je doma kole, a dám si v hospůdce točený a když není točený, tak si dám z ledničky. Do hospůdce.